Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska u takového zvláštního, zase netypického videa, taková informačka. Ve středu mi jedem s Vendelim na Slovensko a v sobotu 16. děláme sraz, nebo respektive Venda dělá sraz, ale budu tam taky. V Shopping Palace na Zlatých pieskoch, neumím to vyslovit, jo, omluvte mě. A to bude, budeme tam od 12, co si tak pamatuju, co Venda říkal. Ale v pátek 15. bychom chtěli dělat ještě v Trnavě sraz, protože tam budeme jakoby většinu času a hodně z vás nebo děvčata mi psali, že jsou blíž jakoby k Trnavě, když jsme to zmínili na streamu jednou. A takže bychom chtěli 15. v pátek, ještě nevíme kdy, bychom chtěli dělat sraz asi někde na náměstí nebo takhle, ale musíte sledovat Insta Stories nebo na YouTube komunitu, protože tam budeme všechno psát, jako co a jak. A takže tam budete asi dostávat lepší informace než teďka ode mě. A doufám, že se s vámi, s některými uvidím. Hodím mi tu nějakou fotku, že jo, když nebudu vypadat jako kretén, ale aspoň někoho z vás poznám takhle osobně. A já jsem Slim Jaká, i tak i Venda si to moc užijeme a budeme se na vás těšit. Takže sledujte Insta Stories a YouTube komunitu, takže se mějte krásně a třeba se uvidíme. Tak čau! A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u nového videa. Dneska tady mám Fame Simulator. Hrála jsem to už jednou, ale bohužel tak trochu jsem to video vymazala, takže není. Ale budem pokračovat tam, kde jsem skončila, takže vám řeknu, co jsem dělala. V první, že jo, si děláme postavičku. Dělala jsem tady úvod s těmhle těma třemi, já jsem ta čtvrtá. A minule já jsem tady hrála, vybrala jsem si první holčinu jménem Market, ale začali jsme jí říkat hashtag, protože prima koušek je moc asi dlouhý, nebo nevhodný, nebo nevím, prostě jsem hashtag, jo, takže hashtag a koušek. A pak jsem si tady pořídila chlapce a krásnou takovouhle zelenou vílu. Je mi celkem podobná s těma křídlama, krom teda tý mašle a zelený barvy, ale jinak se mi líbí. Pointa této hry, Simulator, Pet Simulator, pak to sajný. Máme fanoušky, když se to tak vezme, protože je to Fame Simulator a sbíráme lajky a fotíme si fotky. Pořizujeme si lepší foťák, který nám dělá lepší odběratele, nebo víc odběratelů. A tyto nám sbírají taky. Vypadá to sice jako like, ale like to není. Zrada. Ale tak, až půjdem sem, tak vám ukážu, kde jsem až. Jsem to právě na začátku, já jsem takový kuřátko. Ale jdeme se podívat sem. Takže jsem si šetřila. Super, mám trochu ten hlas, tak si trochu snížím, ať nejsem hluchá, že jo, ještě nejsem tak stará. Takže, jo, vím, co vám ještě řeknu, co jsem se tady, o čem jsem se tady bavila. U týhletý market, nebo makouška, nebo hashtagu, jsem si všimla, má klučičí tělo, takže vypadá strašně jako nařachaná, taková mužatka, když se to tak vezme. Ale tak nevadí, jo. Tady už to bude trvat trošku více, takže si musíme pořídit 750 tisíc? Jako vážně? Budeme si muset pořídit nové lidi. Nové lidi. Zní to strašně morbidně, ale potřebujeme nové lidi. Jo, jde nám to už udělat, tak běž, dáme pro tu velkou. Jako musím říct, co to je, co to je. Lidi, teďka, suverení, co vám to připomíná? Mně to připomíná tohle jak nějaká fazole s víčňalkem, jako že už se klube. Nebo pak v tom vidím ptáčka, tady mu chybí ještě zobáček, nebo taková ta rukavice bez prstů, teďka nevím, jak se to jmenuje. Ale má to mnoho podob. Nevadí. Máme už 84 tisíc. Jdeme si pořídit nového člověka. Že samozřejmě tady dáme... Muffin se mi připojil. Čau Muffine, nevím, kde seš, ale viděla jsem to. No, teďka nevím, co jsem chtěla mluvit, že jo? No, nevadí. Tam ty mi sbírají a jdem si pro nový foťák, anebo si pořídíme nového člověka, nebo nahradíme novým člověkem někoho starého.
Jo, a tady jsem se tomuhle tomu klukovi trošku jako, ne, že bych se mu smála, ale vypadá strašně kryploidně s tím, jak je dlouhej, vysoký, taková prostě. Jestli jste viděli Karlíka továrna čokoládu, jak na konci jde ta fialka, jaký mu, ne, toho kluka, jak byl strašně na ty počítače, jak ho museli vytáhnout, tak mi ho přesně připomíná. No nevadí, každý má jinou fantazii. 125 tisíc a nechci tady ještě něco jako pozbírat třeba. Že bych ráda jako chtěla těch 120, a oh, už to mám, tak super. Jdu si pro tuhletu. A trochu mě zajímá, koho dostanu. Že samozřejmě hvězdička nám to vyklube. Ježiš, co to je? Bože můj. Můžu mít 4 lidi? Chvilku se načtem. Tady jsme u tohohle foťáku, ten se mi fakt líbí. Předtím jsem měla modrej, protože mám ráda modrou, že jo? No nevadí, koho dám pryč. Sorry, hashtagu, jdeš pryč. Trochu asi pomalej. Běhá pomalu, nemáme ho asi vycvičeného, musí běhat. Ta posilka, chlapče. Nevadí, koho jsme tam poslali, chlapce. Sem tady vezmem, tamhle vezmem, super. Trochu pomalej, ale tak on za chvilku rozběhá, že jo. Oh, sakra, ten kluk byl nějaký rychlej. Tak tady to vezmem. Jak oba dva tam budete? No to žádný, nebudete se dělit v obednu. Nebudem se o nic dělit. Ale musím říct, je fakt rychlej. Sice takový, počkejte, takový divný kluk, nebo co to má, to jsou křídla asi, jo, s korunou. Mě vždycky doseká, jak jsou tady, a pak nejdou, šup, teleportace. už mám, už se mi to udělal holka, a už mi běží děvče. Tam běž, chlapec mi to doběhl, tak bohužel musíš jít zase na druhou stranu. Sorry. Jo a vím, na co ještě zapomínám, fotit. Absolutně na to zapomínám. Ale lidi, chci se během, nebo takhle, ještě jednou. Ale lidi, chci se předem takhle omluvit. Uslyšíte moje cvakání v mé klávesnici, je strašně nahlas, nebo takhle, cvaká strašně nahlas, má největší tu cvakavost, co může být a je hodně slyšet, asi tomu mikrofonu to vadí, takže včera jsem se třeba slyšela i ve Vendově v mikrofonu, což nebylo moc příjemné při natáčení, ale omluvte to, pardon, za to nemůžu, ta klávesnice je boží, akorát cvaká. Jdem si pořídit lepší foťák za 20, 75 za 200. Děti mé, děláte něco? Tamhle běž. Tamhle běž. Super, holčina ještě pracuje, tak počkáme na ní, co vyfasuje. A když tak si postím, prej asi nic. Nevadí, tak si pořídíme tento foťák. Vůbec nevadí. A máme sexy, jakoby, jo, není špatnej. Není špatnej. O, už fotím za 750. To není vůbec špatný, musím říct. Chlapci a dívko, poběžte za mnou. Chcem se dostat sem. Lidi, jdem si pořídit dalšího, toho, dalšího. Za 125 až za milion, tak to nechci. Pořídíme si dva tyhlety a teďka mě celkem zajímá, jestli dostaneme toho stejného nebo ne. Sexy. Tak si pořídíme ještě jednoho. Že tyhle ty dva budou pryč, ty už nechci. Máme každý jiný, tak to je super. Pryč jdeš, sorry. Klik, běž pryč. Tohle chci a tohle chci a tohle chci, rovnou je vymažu. Já to jsem nechtěla. Super, vymazanej. A mám tři chlapáky. Sexy. Jo, kolik stojí nějaký ten foťák? KTSK, teďka ještě někam sem takhle pošlem, že jo? A foťák mám 80 tisíc, pořídili jsme za 200 a za 600. No, uvidíme. Tamhle běž, ty běž s ním. Lidi, tady se vůbec zase nespawnujou žádný bedny. To je hrozný.
chudáci mý lidi, co mají pak dělat, že jo? Si válej šunky jako já. Hrozný. No jo, pojď sem, tamhle ten půjde třeba tamhle, třetí půjde sem. Bohužel bedny tady nejsou, prej asi nevedou. A tamhle bedna, jež pro bednu. Lidi, už to tady natáčím asi 23 minut a konečně mám těch přes 750 tisíc, aby jsme se mohli dostat dál. Bude to utrpení, že jsem furt stála, klikala. Ale jsme tady, jsme v krásné modré zóně. Je to tak hezký, jak je to takhle černo. Taková jako romantika, když to tak řeknu. Ještě svíčky večeře, vínko nebo kola, pecka. Nemám nic, mám krabice. A tohle vypadá jak prostě ta... mi vypadlo slovo... zpráva. Vypadá to jak e-mail na mobilu. Každý má něco, že jo? Ale musím říct, ta modrá se mi fakt líbí. Ale sakra, tady budu půl dne, než mi něco vyrabujou. Tak asi budou takhle všichni tři. Mera, Muffin vypadá jak nějaký člověk, který utekl z nějaký polepšovny. Lidi, potkala jsem tady Muffina a trochu mi připomíná jak nějakýho klauna nebo psychopata, který akorát utekl z nějaký psychiatrie. Ne, fakt mi to tak připomíná. A konečně udělám jednu bednu. Je to strašně zdlouhavé. Musím skočit na víno. Oh, ale dali mi sakra hodně. A to je tak divný. Čuč teda ty kačenka, ta kačenka jako vážně s ptáčkem? Boha. Ale tenhle ten skin se mi líbí. Tenhle ten je fakt boží. Ten se mi fakt líbí. Boha. Tohle je, co, tady budu až do zítra, než něco seberou. Musím si koupit lepší hned. Neboť to udělám to hned za kamerou. A myslím si, že tady to ukončím, protože... A, už se mi změnil tady ten název. Asi to skončím, protože natáčím 27 minut a vsadím se, až to budu stříhat, tak to bude tak necelých 10, jo? Protože čekání, než něco prostě oni jakoby seberou, tak je masáčo. Takže se mějte krásně a fakt se mi ta hra líbí, musím říct, fakt se mi líbí. A mějte se krásně a ahoj!